Začátek školního roku v milovické škole TGM rozzářilo slunce i úsměvy těch nejmenších, kteří přišli poprvé do školy. Občas byla patrna i nervozita a obavy, ale kolektiv učitelek v čele s paní ředitelkou magistrou Ladou Flachsovou se snažil vytvořit co nejpříjemnější atmosféru. Celý letošní rok budete mít svého maskota. My si teď zkusíme zaposlouchat, které třídě, jestli první A nebo první B, to vlastně teď pan školník bude hrát. Letos se otevíraly 4 třídy s rovným stem prvňáčků, což je nejvyšší počet v historii školy. Pan školník Marcel Kratochvíl pustil každé třídě hudbu jejich maskota v podobě zvířátka, které již děti znali z takzvané přípravky. Opičko, voláme tě, tak už jim přišla opička. Je tady, podívejte ho! Tak koukáme, běžte v třídě. Prvňáčci, tak teď je důležité, abyste splnili nějaké úkoly. Před vstupem do budovy museli ještě děti, nyní již žáci, splnit některé drobné úkoly. Každý pak dostal čelenku nebo záložku do knížky se svým jménem. Na přivítání prvňáčků se kromě třídních učitelek podíleli v rámci projektu Kamarád i žáci vycházejícího ročníku. Účast rodičů a dalších příbuzných byla obrovská, takže se sotva vešli do nově vyzdobených tříd. Někteří to pojali vskutku jako společenskou událost. Dobrý den. Tak děti, vy máte dnes nejdůležitější den ve svém životě. Po úvodním proslovu paní ředitelky se slova ujal místostarosta města pan magistr Ondřej Matouš, který pak společně s paní zástupkyní ředitelky pro první stupeň magistrou Ivetou Hankeovou a třídní učitelkou osobně přivítal každého nového žáčka. Michala Kořín, Davida Ne z chlebu. Kromě jiných drobných dárků si všichni odnášeli i knihu prvního čtení s věnováním. První důležitý krok do další etapy života byl učiněn. Popřejme prvňáčkům, ať se jim daří i v nadcházejících letech školní docházky.